Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Je tady další díl Rozkecána, klasická zdraví, úderná dvojka, velká práža. Ahoj. Ahoj, práža. Ahoj, velko. Uh, dneska pojedeme výjimečně jenom YouTube čas, protože to je takový krátký speciál jenom o Lize Mistrů, který bude mít dneska přibližně hodinku jenom, takže nebudeme dělat ani hero čas a pojedeme čistě YouTube, takže dneska bez bonusu. A ale velko má pro vás nějaké informace. Teda jsem zmečil, že nějaké informace? No, chtěl jsem říct, <laughs> že jo, zpívání a tak. Aha, jo, tak co myslím, že ty nějak začneš, lebo ty většinou začínáš. Aha. Ale <laughs> dáváme do pozornosti uh, našu Hero Hero komunitu, hlavně teda Discord verziu, mm -hmm. která se stala celkom peklom po posledních dvou týdnech. Yes, ve stylu Je to čisté mega. šialenstvo. Je to tak, je to moje oblíbené místo na internetu. Vo Východné Evropě. Ne, obecně na internetu. Ale pokroky robíme. No, jako Hero je nejlepší stránka ve východní Evropě, ale Discord je moje obecně. Uh, nebo Discord Discordin je moje obecně. Um, který z nejoblíbenější místo na internetu. Už je to, to fakt totálně přeskočilo předzko, to i pornhub. Je to fakt totálně šialenstvo. úplně skupina. Podradných trolov, ale i fotbalových fanoušiků, to je povedať. Jdeme uh, spolu na výlet. Jo, to je taky důležitá věc. Vlastně jedeme uh, do Vídně, nebo, uh, všechno info je na Hero, takže pro vás, co to koukáte a jste na Hero, tak všechno info máte na Hero, stačí tam najít uh, záložku, myslím, že to je výlet nebo soutěž, nebo jak jsem to tam, já nevím, jak jsem to pojmenoval Aha. teďka, kurva. Ale naj, najde, najdete to tam. Uh, Vlakem má saunou 2023. Jest, něco takového. Takže tak. Takže uděláme sraz a jedeme na, na výlet přes noc uh, do Vídně. Takže uh, z Prahy nebo, z, přesně tak, z Prahy do Vídně, protože. Uh, zdravíme z Dendu, uh, jeden, jeden z členů Discord komunity. Prostě několikrát poslouchal uh, ve vlaku náš podcast a vůbec se nebál mluvit uh, nahlas, když byl v kubečku s lidma Teď jsme si řekli, že bude výborný nápad udělat se raz ve vlaku na počas Dendy ne, že by umřel, ale on pojede s náma <laughs> a, tak. takže tak, takže a samozřejmě všichni, co jste nahýdou, tak tam máte všechny instrukce v kolik to jede, kde se to dá koupit a tak a plán je takový, že pojedeme, uh, ta cesta z Prahy do Vídně trvá asi 5-6 hodin a potom v, v, na, ve Vídni dáme nějakou party a potom v neděli nějak, jak se zbudíme a přespíme někde, tak vyrazíme potom každý už zpátky nějak k domů. Takže takový jednodenní je jeden a půl denní sraz. Do toho takže... máte na Hero Hero bonusové videa odo mě z mého kanálu. Můžete počúvat podcasty live, bonusové části, blogy, názory. Je toho hrozně věda. Súťažíme aktuálně o, o dres, o ľubovolný dres. Takže i pro lidi s Hero bežte tam. Máky tam stránku. Je tam fotka Dybalu. Souťažíme, takže Hiro se celkom rozbíhalo. Jo, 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 jo. A Velko tam píše, a... Velko tam píše i dost článků, takže, takže tak, uh, pokud, pokud vás A streamujeme zápasy čtení. do toho to je strašně velká věci. A jo vlastně ještě streamujeme ty zápasy, no. A to je asi největší prdel, protože u těch streamování zápasů to není, jak když jsme streamovali na YouTube, že vždycky jenom já a Velko tam mluvíme, ale je to prostě otevřený chat, kde může mluvit kdokoliv. Mm -hmm. Takže tak nějak konverzujeme všichni, všichni, kdo jsme tady na Hero, kdo chce mluvit, tak mluví, kdo nechce mluvit, tak má mutlej mikrák a nemluví samozřejmě. A je to taková open komunita, uh, už, už s některýma se i, se i jako poznáme jako i podle jména a tak, takže je to, je to fajn. A jsem docela rád, že jsme začali streamovat, protože některé zápasy uh, bych vlastně i nekoukal, kdybychom to nestreamovali. Takže... Asi tak takže tak. Takže, velko. a jaký budou dneska témata, a jenom, jak jsme říkali, nebude hero část dneska výjimečně, protože bude krátký speciál jenom o týhle semistru. Takže, takže máme... máte si já rovno povedal, budou o Ligi Majstrov. OK. Předeme si vlastně ty zápasy, co se udělalo, co očekáváme od odvety a vlastně už vás tak nějak můžeme navnagit, že další týždeň vlastně ve čtvrtok bude live na, na Discordě právě speciál s postupujícími, doufám, že teda si chlapci takto najdu čas, že jak středu stredu že čtvrtok budu schopný nahrávat podcast, tak uvidíme, či bude opäť, budeme opäť vo dvojici. Ideálně by sme chceli byť vo štvorici s fanúšikmi tých tímov, ktorí postúpia. A bude to už taký trošku dlhší špeciál, preberieme si ich púť, sezóny a tak ďalej, a tak ďalej. Už sme to robili veľakrát yes. na YouTube. Čiže to bude vo štvrtok, teraz si zhodnotíme prvé kolo takto v dvojici. Máme tu prvý zápas, Real versus Manchester City, tento zápas jsme aj streamovali právě na Discordě. Luky, tvoje také nějaké pocity, emoce, z tohto zápasu, že ako to preběhalo, ako hmm. jako si to viděl ten zápas, jako tě bavil, nebavil? Zápas mě jako mega bavil, za mě to bylo teda dost atraktivní zápas. City byl jasný, no, bylo jasně lepší jako první poločas, že za mě to fakt jako dominovali, ale nedokázali jednak pro mě samozřejmě ty šance a zároveň si i vytvořit nějaký úplně tutový, uh, potom tam dal viny nádherního gola, že jo? A přišlo mi, že druhý poločas byl reál jako mnohem lepší, ale paradoxně dalo gola City. Takže... Hmm, to je pravda. Takže, heh, takže asi tak, ale já jsem, já jsem byl fakt spokojený s tím zápasem, jak samotný zápas, tak atmosféra na streamu skvělá, takže, takže já jsem si to užíval a bylo super, že to byl i vyrovnaný zápas takže i to tomu jako přidalo. Mě osobně ten zápas až tak nestrhol, že nebylo to také emotivné, neboli ohňostroje, nebylo to také, že si člověk povedal, ty vole, toto je semifinále Ligy majstrov, aspoň mm. já jsem to z toho necítil, ale to se přiznám, jsem necítil ani v tom druhém zápase. No tak tam Takže, takže zatiaľ čakám na taký ten moment Ligy majstrov, kdy si povím, že ano, toto je Liga majstrov vid například minulá sezóna a ten comeback Realu, alebo ty comebacky Realu, mm -hmm. tato sezóna mi taká, takhle přijde taká celkom naliňajkována nějakým způsobem bez nějakých výrazných prekvapení, zaváhaní, comebacků. Mm. Také mi to přijde moc také, také easy, nějaké jednoduché. Aha. Tak, jako já jsem nejvíc i... prožíval zápas AC Neapol. Mm -hmm. Zatím. A to nebylo až také že by, alebo něco až také obrovské něco, co by se napísalo, stalo mně to přijde také, že to ne, to, ale, bylo... ale za, za mě, kámo, tam bylo tolik šancí nápole, co nedali, že to podle mě bylo masakr, jako jo, ale základ, chýba taký moment, na který by se vzpomínalo v rámci té ligy majstrov či už je to, že to je například, uh -huh. nevím, půjď Ajaxu a comeback Ajaxu proti Tottenhamu hmm. uh, comeback Spurs prostě ne tu chýba nějaký moment v této v ligě majstrov zatiaľ uh -huh. Ako možno to bude až to samotné finále, že to vyhra práve AC alebo Inter. Aha. Ale zatím jsem zatiaľ som taký z Ligy taký, no, nemám z toho taký ten vibe. No. Nemal som ani z tohto zápasu, hoci on bol veľmi kvalitný zápas, vlastne prostě dve vyrovnané mužstva nastúpili proti sebe. Ak sa pozrieme na nejaké fakty, tak už si spomenul gol Viniciusa, následne teda Kevin dával gól. Okrem toho nejaké šance, tak v závere tam mal Benzema, nejakú veľkú šancu, potom tam bola Čuameniho strela v závere asi tam malo nejaké pološance, ale chýbalo tomu nějaké velké množstvo šancí. Možno právě to bolo tou kvalitou tých, tých mužstiev, možno to bolo takou typickou priposranosťou klubov v tejto fáze súťaže, hlavne keď sa teda bavíme o prvom zápase, keď nikdo uh -huh. nikto nechce urobiť nejakú donarumovinu a nějakou to, poka to, pokašlať. Takže také opatrné, možno kvalitné, ty keby si mal někoho z tohto zápasu? Ty vole. Jako bavil mě Kamavinga, ten hrál podle mě skvěle. Zavinil gól, ale souhlasím. To je pravda, ale jinak hrál, jinak hrál podle mě výborně. Mm -hmm. mm. Ty vole, že by mě ještě... no jako Kamavinga ten mě napadl, napadl jako první. Protože byl za mě jako nej, nejvíc vidět. A, presím, a, možná to je to ne... i tím, že hrál jako levýho beka, no, takže jsem se na ní možná víc soustředil, protože mi zajímalo, jak tam bude hrát. Ale, ale asi, asi, kdybych měl jednoho vybrat, tak Amavingu, no. Ale souhlasím, že presně takto ani jako okomentovali zápas na The Athletic, že to uh -huh. byl prostě zápas bez nějakých velkých šancí, poměrně bez gólů, zápas, kde se do 81. minuty ani nestriedalo, který o ničem uh -huh. nerozhodol a kde ani nie je jasný man of the match. Já osobně jsem uh -huh. bych to možná dal Rudigrovi, za to, že ustražil na druhé straně fanoušek si si povie, veď aj až už strážil Benzemu. Ako viem, Haaland má väčší hype a všetko, je to prostě aktuálne superstar, mm -hmm. ale však Benzema je stále aktuálne drží zlaté lopty a mm -hmm. tiež si ani neškrtol. Jo. Takže fakt taký, taký veľmi zvláštny zápas pre mě, že ťažko vyberať, ťažko hodnotit. Mm -hmm. Možno by som vypichol tiež ako Tyrališ Kamavingu na pozícii toho ľavého beka. Vlastne on byl aj tým hráčom, ktorý ale vlastně vytvoril gol, on tam asistoval tomu Vinimu a poradil si s tou pozicí levého levého beka, beka velmi dobře mm -hmm. a, a se chtěl opýtat, že myslí, že to je ta jeho pozícia do budoucna. My, myslím si, že takhle, nechci říkat, že za žádnou, za žádných situací ne, ale vidím ho spíš uprostřed zálohy. Čemu som chcel právě dvojit je to, Aha. že původně tato téma bola písaná na hero, ale keďže jsme hero teda kvůli času zrušili, tak Aha. mal jsem tu tému, že uh, viděli jsme zápas semifinále ligy Maestro. Vím, hmm. od bude opět najdôležitejší zápas Realu v sezóně, uh -huh. ale doteraz to byl tento zápas. Kroos Modrič, uh, dva hmm. dinosaury. Aha. ale opět nastoupili v základné na 11. a my jsme se o tom bavili právě v tom minulém podcaste v rozkecáně, že yeah. ako to bude s tím Bellinghamom, keď přijde, jaké budú minutáže a tak dále Ancelotti ostává, vidíme klíčový zápas Kroos Modrič, boom v základe, Kroos na šestke, Modrič na osmičke a prostě hrali se dělali že jo? Ano, Chuameni seděl, typická šestka. Upřímně Takže... mi to dost jako překvapil ta záloha, že jsem třeba nečekal, že bude hrát Valverde takhle uprostřed, já jsem spíš čekal Valverdeho na pravý straně, že jsem čekal víc, že Ancelotti bude chtít bránit proti si ty víc. Já si myslím, že skoro asi doma to tak zavře viacej. Venku myslíš? Ö, vonku, sorry. Uh -huh. Ale Rodrigo Liga má to nějakou IG dohromady, on tam má takovou tu. Jo, to auru, jo, ale ří, říkal jsem si, víš, že právě z lavičky čerstvý Rodrigo mohl by tomu zase udělat vítr. Myslím si, že v odvětě mm -hmm. to takhle ale bude, že se vrátí do základu Čuameny a Valverde se posune na pravé křídlo. Já těž čekám, že Valverde na pravé křídlo. S tím Čuamenem jsou taky otázný. Tak a kdo jiný, tý... by tam jako hrálo, že jo? Nevím, no. No tam nikdo jiný. Možná nechat toho krosa na té šestky. No, čebych, to jo, ale, posunul. ale furt někdo musí na osmičku, že jo? Já počítám s tím, že Cross Modrič nahoře a pod ním má že jo? Mm. Tam tam není, tak tam no, Sebajos asi hra nebude, že jo? No, základ, mému, základu mému myslím. To kámo nedá ho do základu. Proti. proti tak možnost tam nemá na tu osmičku, věš, abych chtěl nechat Krosa na šestke, lebo o čem jde, o ten pointu, který jsem mm -hmm. chtěl zdůraznit. Jednak při tom góle Viniciusa jsme viděli, že krásně si Real poradil s tím Pressingom City, ale to nebyl jediný případ. Že vlastně ty zkušenosti cross a jeho loptová technika, schopnost začít pod tlakom, sice trošku neobratnější, mm -hmm. ale že to dokázali. Mm -hmm. Že skutečně Real se dokázal z toho pressingu si ty jednoducho akože do, dostať, že Nespůsobalo jim to až také problémy, ako by se možno očekával. Bylo to způsobené mm -hmm. kamavingom, ale právě crossov na té šestké, modričom. Jsou to hráči, kterým lopta na kopačke nevadí. Obrana zahrala vynikajícou v tomto smere Rudiger, Alaba a viděli jsme si, že tě, robilo to trošku problému City, že byli si to taky možná trochu prechvapení, že to, že to nevychází ten pressing. Uh -huh, uh -huh. Z toho důvodu otázka, či ten člomený, či to on zrovna nebude ten, který by to kazil to je jen taky můj point. Já nevím, mm -hmm. že to musí být pravda. Dávalo mm -hmm. by to smysl, že by to išel po jistě pro City, že jdeme to zavřít a, a hrať, a na breaky. Ale zase na druhé straně, když se podíváme fakt na ten pressing, tak nedokázalo i City až tak zavřít ten Real. A to bylo právě kvůli tomu, že ta prechodová fáza byla velmi dobrá. Jo, s tím souhlasím. Já s tím souhlasím. Na druhou stranu City doma je fakt extrémně silný. Jako. A... No je to mašina. Prosím? No je to mašina doma. No právě, oni, oni doma jsou prostě nezničitelní úplně, takže to bude extrémně, extrémně náročný a já osobně bych s tím krosem na šestce nehrál, ale uvidíme samozřejmě, co udělám ale já osobně bych tam hrál spíš s Čuamenem a hrál spíš na, na nějakou fózovkách, nebo ne, i bez fózovek, remízu, s tím, že potom tam poslat právě jako žolíka toho Rodriga, který by mohl rozhodnout, no máte nám tu poslal nějakou situ, nejakú je to špekulácia, v ktorej sa píše, že vlastne do odvety by mal Rodrigo být na lavičke, čo by mm -hmm. vlastne potvrdzovalo tvoju teóriu, že Valverde bude teda na pravom krídle a pravom záložníkovi. Mm -hmm. to, to, asi dáva zmysel, ale vlastne tej špekulácii má to byť nejaká osoba blízka Ančelo týmu, hej, to je vždycky také velmi podozrivé, ale údajně má byť Kamavinga v strede poľa. Čím by sa nějak dala otázka, že kto by bol na ľavom bekovi, ale mohl by tam být Alaba, lebo Militao vrací nebo byl vykartovaný. Jo, to je te te teoreticky to možný. To bude načovina. No. A nebo načo teoreticky, no. Ale i ten, i, ten, i ten Kamavinga by tam samozřejmě mohl být v tom prostředku, protože pokud by si chtěl tu přechodovou fázi, tak by byl prostě kros na šestce, modrič poblíž němu a Kamavinga nahoře. Takhle to občas mm -hmm. Real hrál, i když tam byl Casemiro, který se při rozehrávce často vysouval jakoby nahoru a Kro se stahoval a staral se jako o rozehrávku. Tak klidně něco podobného by mohl jako plnit i Kamavinga, akorát, že by byl úplně jako ten až nejvysunutější z těch tří záležníků. No? Mm -hmm. A právě Kamavinga s Valverdem by tam zabezpečili aj nějakou, nějaké to odběhání, nějakou tu kilometráž. Ale ještě, když se vrátím, jednak ten pressing, že se s ním Real věděl to se mi velmi páčilo. A na druhé straně, fakt, vidíš dvoch dinosaurů, běhal tam Valverde a asi můžeme povedať, nejlepší záloha na světě, jich mm -hmm. nedokázala prehrať. Mm -hmm. To je obdivuhodné. No jo, ale tak jako, po, pořád jsou výborní, jak Modrič, tak ja, ušak, Ale ušak, To je, to je právě, že jsem vyzdvihnutý tímto. Mm -hmm. Že to je neuvěřitelné. Že prostě, vím, teď nechci tu ťahat United, ale vidíš prostě Casemira, Eriksena Bruna, samozřejmě uh -huh. ne, nejde iba o zálohu, ale. Všeobecně on celý tým, ale když se máme záloha proti zálohe, tak ich prostě to si ty prehrá. Aha. A potom tam vidíš těch dvou fakt veteránů a oni si to dávají. To je neuvěřitelné. Mm -hmm. Jo, souhlasím s tím. Ale je to samozřejmě práce jako celého týmu, není to jenom o nich, ně, o této o, no trojice. Je to prostě práce celého týmu bez míče, že jo. Takže. Ale souhlasím s tím. Ale je to za nimi a právě to je ta debata, která se opět vrátí k tomu tomu Bellinghamovi a té jeho pozícii tam, že prostě... Vím, že je na FIFA alebo na manažerovi povedať, by no tak ten Modrič už hrať nebude, alebo ten Kroos už bude, nebude, alebo jsou starí, ale vidíme, jaká je realita. Mm -hmm. Že mm -hmm. oni nastoupí a jsou fantastickí, mm -hmm. dávají tomu týmu klid, skúsenosti, takovou pohodu a odohrají, nehrávím, že to byl úplně, že jejich nejlepší zápas v ale... Už okay. nejhorší. No a, a zároveň není náhoda, že Real Food vyhrává tu ligu mistrů, prostě v fotbal nebo moderní fotbal rozhoduje střed hřiště. Mm -hmm. A prostě střed hřiště má Real dlouhodobě tenhle. Už, už tam teda není Casemiro, ale, ale jinak prostě Cross, Modrič, to je, je to prostě dlouholetá jistota a, a hrajou spolu takhle prostě pořád, že jo? A mm. podle, podle, mě je jednak to, že jsou brutálně zkušení, jinak to, že spolu hrajou mega dlouho, a, zároveň, že okolo sebe mají prostě mladý hráče, který, a tím nechci říct, že by Modriš nebo Kros neběhali, nebo primárně jako Modriš toho naběhá ranec, že jo. Ale plus je tam samozřejmě bonus toho, že je tam Valverde, je tam Kamavinga a, a tyhle mladí kluci to odlítá ještě o to víc. Fakt, že velký šádal pro nich a klobok dole. Uh, pro tuto dvojicu. Uh, dále dále tam ještě poznačené, co uh, týká uh, uh, toho Realu Madrid právě toho Rudigera, který fakt vygumoval toho Haalanda, toho obdivuhodný výkon, víme, že Rudiger no, asi si představoval svoje angažma v Realu Madrid trošku jednodušší a lepší, ale toto zvládl velmi dobré a milita, kterého radím asi nejvyšší z té obrany, Realu Madrid až tak nechýbal, samozřejmě jeho návrat asi Ancelotti ocení, uh -huh. Taktiež Benzema teda vygumovaný, no a čo vravíš na další výkon Stone'sa v zálohe Proti Realu Madrid. Jo, tak jako samozřejmě, kdyby se to řekli na začátku sezóny, že tam bude hrát s tou záležitostí, že je to šílenost. To... Proti Realu Madrid. na druhou Madrid. stranu mě už Semifý to přijde jako mesta. normální, prostě, no. Jako víš, jako že. Prostě asi kdyby to byl jakýkoliv jiný trenér než Guardiola, tak se nad tím budu pozastavovat, ale mě jo, ale to vieš, ani nešokuje. Jako. Ale my jsme to viděli fungovat, nevím, OK, nechci mě jako znevažovat Jarzena, nebo ty týmy League, ale hmm. my vidíme, že to funguje prostě proti největšímu týmu na světě. Mm -hmm. semifinále Ligi Maestro proti týmu, který je prostě odborníkom na Ligu Maestro, ke to vám povedat, je to jich soutěž. Uh -huh. A ten Stones tam přijde a on, prostě on tam zahra fantasticky. Je to tak, no. Je to tak, prostě hraje, prostě hraje hra tam dobře na té pozici, sedí mu ta pozice, našel se a je to asi poprvý uh, v jeho kariéře, kdy vidím, já vím, že už v minulosti hrál dobře i na stoperovi, ale já jsem nikdy nevěřil tomu, že to může být jako dlouhodobý, na, že by tam hrál dobře na tom stoperovi. A tomu věříš, že může být dlouhodobé? Jakože mám v to určitě největší důvěru, co jsem kdy měl, protože ta pozice stopera nevyžaduje tolik soubojů, nebo takhle. Těch soubojů je tam asi víc, ale nejsou tam tak fyzický hráči v záloze, jako jsou prostě v té obraně. Víš, že, dejme mm. tomu, je rozdíl jít do souboje s Modričem nebo z, nebo takhle. Je rozdíl jít do, do souboje s dejme tomu, kdo, kdo tam je, prostě Modrič nebo Haaland. Jo, prostě jeden tě je zbourá a druhý je prostě techničtější hráč. Jo. Takže no prostě Takže tomu... Bruno, Odegaard. No jasně, uh... jasně. A, a je rozdíl jas... právě jít s těmahle Grand. hráčema do souboje versus jít do souboje, že tam na tebe vletí prostě Haaland, Lukaku nebo nebo podobní hráči, like horse a mm -hmm. tak dále. Mm -hmm. Jo, no, to je určitě jako, že, že dobrý point. Dále, víme, že Stones vždycky patřil k tým velmi fotbalovým stopérům. Jo, on je na tom to fo fotbalově. na tom byl vždycky výborně, už tehdy v Evertonu. Jo, on jako totálně vynikal tím, že byl skvělý na míči. Jenom on je prostě taky anglický Lindelov. Jo, on prostě ty souboje mu nevoní, jemu nevoní hra do těla. A to vždycky byl jeho problém. No tomu nevoní. A další věc je i ta, že i ty zranění ho často limitovali. také. No, takže no. treba, treba to aj toto změnit. Uh, to vlastně byl uh, pán Stones. No a koho tu ještě máme? Čo by jsme, na čo bychom nemali zabudnout? Ještě zatýká. Ty, no. ty tam máš nějakou fotku, uh, že ten míč uh, a vyjádření Ančelo, tak nemohu ho přečíst? Jo, tam to jsou výroky české, tak můžeš ty. OK, takže vyjádření Ancelottiho o zápase. Zdálo se mi, že před vyrovnávací brankou byl míč mimo hru a během předchozího útoku nebyl odpískaný roh. Nechápu, proč rozočí nepoužili VAR. Nechal se slyšet po utkání Ancelotti, který viděl za protesty žlutou kartu. Rozočí nebyl příliš pozorný. V semifinále finále mistrů musíte být opatrnější. Dal mi kartu a já mu řekl, že má karty dávat hráčům. <laughs> Kritizoval Portugalce Artura Soareše Diaše, trenér Realu Madrid. Hmm. Tam pod tím máme fotka, fotku. A jako, co je vidět na té fotce? Protože ty jsi, tam, tu ty jsi tam to dává. Já nevím, z jakého je to uhlu, co je aut a co není. Tohle je jako, že to je v autu. to je ne? out. To znamená, že ten míč byl teda v autu, jo? Ano, ano, bol. A jak dlouho to bylo předtím, než padl gol, nebo co se od Nebo jakože... Jestli si to pamatuješ teda. No nějaká sekunda až tam byla. Nevím, jaká dlhá, ale bola tam. Aha, aha. No ale a... tam jde o to, že vlastně, pokud já ja vím, tak ono to, ten var tam nemůže zasáhnout, ak to není na bránkovej čiare. Pamětá si určitě tu kauzu MS, gól Německa, ne Německa? Jo. No a tam se to riešil, protože to bylo na té čiare. A tu, myslím si, že nemohl zasiahnout. Lebo je to na této čiare. Ale bylo to za. Lebo toto je zábrz nějakej 3D něčeho, že potom se na to v štúdiu pozerali, vidíš tam, že spor na to pozeral a tak dělej. Ale údajně na to várko nemohl nějak zasiahnuť. Aspoň tak, co jsem ja čítal, no. Ale lopta byla za, že gol nemá platit, no. Tam potom... Jako loptu mal Real Madrid, potom to Kamavinga stratil a padl z toho gól, hej, no. Akože... Mm. Já ja, ja z toho nějakou tragédiu a nějakou vedu nerobím, popravdě. Jo, já jsem si toho během zápasu ani jako nevšim, takže asi proto z toho ani já jako nedělám tragédii. No. Hej, by nám to přesně opísal, byl v autě Bernardo, ten tam sklzom, do toho Real zobral loptu a Kamavinga potom zle rozohral. Čiže bylo to nějakou sekundář v hej. Ale nebylo to nějaké pria priamo, že z toho hneď potom poslal prihrávku a byl gól, alebo něco. Jo, Já by se asi z toho vedu nějakou nerobil. Asi, a... kine, no. Chápem, keď tam stál Ancelotti a viděl to, že lopta za, tak asi byl nasraný, ale... No. Hmm. Ale. Hmm, hmm, hmm. Na, na druhou stranu, jako jestli to bylo za, tak minimálně ty pravidla by se podle mě měly upravit, a je nesmysl, aby to bylo jenom za tou brankovou čarou. Jako tady z toho, no, tady z toho konkrétního uh, případu bych žádnou vědu taky nedělal, ale jsem z toho během zápasu ani nevšim. Já jsem teda viděl, že Ancelotti tam nadával a ani jsem neviděl, jako proč. Jo, išlo to, no. Takže takže nevím, velkou vědu bych z toho nedělal, ale určitě by podle mě to mohlo být aspoň jako znak, že by se to mělo upravit, ty pravidla, protože určitě mi nedává smysl, aby se to jako neřešilo v momenti, kdy je to za autovou čárou například pokud by tahle situace za mě byla jiná, pokud Kamavinga špatně rozehrál, tak to byla jako jeho chyba, jo ale například pokud by to právě vzal ten Bernardo a chytil by to v autu, pak by nacentroval a Haaland by dal hlavou gola tak jako to by už mi přišlo úplně OK, no takže doufám, že aspoň se tohle pravidlo jako změní, no Jinak co týká nějakých faktů, tak Pep Guardiola mě urobil vlastně žádné střídaně a stal se vlastně prvým manažerem. V semifinále Ligi ktorý který tak neurobil, alebo urobil, od Alexa Fergasna hmm. v apríli 2007 Fergasna nestředal v semifinále Ligi Majstrov. Okay. Potom vlastně 20, či kolik rokov? 16, 17, 16 rokov vždycky někdo středal, až teraz Guardiola opäť nestředal v semifinále. Real Madrid postúpil iba v dvoch prípadoch z deviatich, kedy vlastně nevyhrál prvé semifinále, které začínal doma. Mm -hmm. Naposledy tak vlastně postoupil se United v roku 99, alebo v sezóne 99 a 2000 a opět proti United v sezóne 2012-2013. Pozdravujeme tureckého rozhodcu Čakira. Nechci, no a mám tu ještě třetí fakt. Manchester City je neporazený v posledních 21 zápasoch vo všetkých soutěžích. 7 nás 4 remízy. To trošku hovorí o tom, že asi v odvetě budou favoriti. Takže tak byli, učekává, že byli už před prvním zápasem jako favoriti a v odvetě budou určitě znova, no? Ale nemyslíš si, že právě ta pozícia toho, že ty jsi favorit, ty diktuješ tempo, uh -huh. zaťahnutý Real Madrid, uh -huh. breaky. <laughs> jo, tak Realu to, no to, to, to vyhovuje být jako outsider, což ne, že by byl nějaký obrovský outsider. Oni ale, jsou obrovský outsider. Ale, ale, jako outsider určitě jsou, že City je určitě favorit. A zvlášť po tom prvním výsledku, teďka City hraje doma, je to otevřený. Ale na druhou stranu právě já si myslím, že to reálu může, může vyhovovat. Stejně to tak bylo i minulý rok. City taky bylo lepší, bylo favorit, ale všichni víme, jak to dopadlo. No. Tvoj typ? <laughs> můj tip, jako takhle, kdyby, dejme tomu, že si vsa bych si šel vsadit, tak, uh, a bylo to pane na pade, tak si vsadím na postup uh, City. Ale mm -hmm. uh, my nemyslím si, že to je jako nějak jednoznačný. Nemyslím si, že je to nějak jednoznačný a podle mě je i možný, uh, nebo takhle, nebál bych se ani vsadit prostě na postup reálu v nějakým prodloužením nebo penalty s dobrým kurzem. Mm -hmm. určitě, na, určitě na City bude jako lepší kurz a nebál bych se ani tohodle už jenom, uh, prakticky to nemá ani ni, žádný logický vysvětlení je to prostě jenom uh, Real Madrid a jejich aura v Lize mistrů Mm -hmm. A zároveň i Aura City v Lize mistrů. Respektive v, v té finální části Ligy Mistru. Mm -hmm. A zároveň se Reál mm -hmm. prezentoval celkom dobrým dojmom. Jo, mě překvapili. Mě překvapili. Hrá, hráli jakože podle mě jako dost dobře a byl jsem pozitivně překvapený. Určitě to bylo mnohem lepší než minulý rok. A zase nemyslím si, že... Já vím, že domáce i a City to je prostě nedobytná pevnost, Otázka, či nedobytná pevnosť by... Alebo bude platiť na taký tým, ako je Real Madrid. Mm -hmm. Hej, že ja viem, že si ty bude pohľadané fanoušikmi, budú doma, poznajú to tam. Hej, že prostě domáce postegy robí veľa, ale otázka, koľko urobí v tak kľúčovom zápase v semifinále Ligy majstrov právě proti Realu Madrid. A aby to nedopadlo právě tak, že ten Real bude vyhrávat už šatní 1-0. Práve kvôli tomu, že je to Real Madrid. Právě kvôli uh -huh. tomu, že sú zvyknutí na takéto zápasy, nie že by City nehralo veľa zápasov uh, teda veľkých, ale vieme, že prostě oni tej Ligue Majestrov fakt vyhrávajú niekedy už je nula v šatni. Uh -huh. A kľudne toho to môže stať aj teraz, čiže mě Real veľmi pozitívne prekvapil tým, ako hrali, že to nebylo vyslovené betonovanie, dokázali prehrať City a myslím si, že majú poměrně velkou šancu a dovolím si možno podat, že mají ještě větší šancu jako po prvom zápase. Jako fakt? Mhm. Mm tak já tak... jsem ja myslel, že už, už vlastně v tomto zápase, že by mohlo si ty například vyhrát. o gol a tak, že by išli už s trošku lepším Jo, chápu, mýstotkom. chápu, chápu. Takže mm -hmm. takto tak jsem tak to, to myslel, že možno 1-2 by to skončilo, 0-1 a něco také. Teraz jsem takový, že jedna jedna, nehráme na gól, strelný vonku, čiže víme to nějak dlhšie bránit, potom nějaké v závere dať gól. Nevím, já ja si fakt myslím, že šance Realu vzrástly. Mm -hmm. Aj po tom, čo doma, v úzovkách iba remizovali. Mm -hmm. Ale ten výkon sa mi pozdával, jo. pozdávalo sa mi, jako ustrážili Haalanda, samozřejmě ustrážit ho musíš dvakrát. Mm. A páčilo sa mi, jako se vyspodali s pressingom Manchester City, takže vrátí se Militao jo, mají větší šance podle mě jako, jako, po prvom zápase, aspoň v mojich očích. Nevím, že moje oči jsou nějaké dokonalé a že správně typujem, ale nějak tak toto cítím. Mm -hmm. Jo, proč ne? Jdeme mm. do stávky? Do jaký? No, kdo postupí? Mm, no, já si nechci sázet na City, kámo. Já, protože ne, nebudu si sázet na City. Já chci, já faním Realu, já chci, aby postupoval Real. Mm. Takže já nechci sázet jako na City, to je, nechci. No a že to zhrnuli, co očekáme od toho dvojzápasu? Alebo od toho asi druhého odvetného zápasu? Prieběh? Něco klíčové, co by tam mm, mohlo být. Já si nemyslím, že nás to nějak extra překvapí, prostě si ty, si ty bude zase lepší na míči a... Podle mě to bude ze, ze strany Reálu víc defenzivní, než co bylo doma. Uh, ale doufám doufám právě v uh, Rodriga, respektive nějaký mm -hmm. rychlej, jeden rychlej protiútok. Vůbec bych se nezlobil, kdyby to bylo 1-0 pro, pro Real, samozřejmě. Uh, nějaký jeden rychlej protiútok nebo nějaká standardka. A vůbec bych se nezlobil, kdyby to bylo jako tím, tímhle stylem, ale uh, neočekávám, jako, že by Real na ně vlítnul a měl 80% držení míče, nebo ani více jak no, to, by, jako. to by bylo asi největší překvapení. No, to by bylo to jako by naprostý, jsme... šok, naprostý, šok, Nemyslím si, že budou mít více jak 50% držení míče, reál. Na mm -hmm. to si klidně sadím. No, pra... <laughs> no, já, tak to si sadím já. <laughs> že to by bylo asi ještě větší překvapení, kdyby reál prehrál v tomto zápase City. Jo, jako když postupí. Lebo to, že postupuje, šance je, ale to, že prehraju City, tam jsem velmi skeptický v tomto směru. Jo, to já úplně, totálno, taky. A těším se na, opět na nějaké ty mikrosouboje, Modrič versus Záloha, či už KDB, nebo hmm. všeobecně Záloha City, Vinicius Volker. Jo. Teraz Vinicius dokázal se z toho Volkera něco urobiť, ale... Jo, ale, nevím, ale ten, Volker... ten, Volker... je výborný směrem do zádu. To podle mě, kdyby tam byl no, kdokoliv jiný než, než Volker, tak ho hoří, tak ho to City. Si... Ten Vinicius je dokonalý úplně. Já, ten je, to je fantastický fotbalista úplně. Súhlasím, jako Vinny, to, aký progres urobil pod tím tým, Ancelotím, to, ako hrá, já vím, že Veda fanúšikov ho nemá rado hlavně Barcelony teda, ale když tak pozerám na těch krídelníků, tak nevím, či najdeme lepšího krídelníka, jako je Vinícius. Tak Pře rýchlo jdeme z hlavy, nepramysleně. Přemýšlím, otázka, jestli Mbappého počítáš jako křídelníka, nebo jako okay. útočníka? Ok, tak můžeme říct, že Mbappé by mohl být nějaký ale asi jinak taky nevidím nikoho, no, jakože kdo by měl být lepší. Když Ani Ne já. Nenapadá Tak mě k Bape ho radím jako krydelníka, OK, pojem Mbappé, ale ho radím jako útečníka, tak... Hmm. A vlastně Bape hraje útečně tuto sezónu, hej, lebo Messi s Neymarom z kraja, takže... Jo, jo takže to asi vyní, takže... nejlepší krydělník na světě, no? Jo, jo, tam bych se o to určitě nepřel. Viny kluk na to, že někdy nevěděl trafí bránu. No ty, to je neuvěřitelný, jaký udělal progres. A to Ancelotti jako je král, co s ním udělal prostě. To je ten neuvěřitelný. Jako Vinicius před a po Ancelotti to, to je, to jak Obertan a Ronaldo v primu ty mm -hmm. To je neuvěřitelné. Jo no, to je fakt neuvěřitelné. Čiže těším se na taky to mikrosouboj. Jsem vydavý, čo Kamavinga kde nastoupí, jako nastoupí. No a Stones v zálohy, to už je kapitola sama o sebe. Yes, velká věc. Čím jsem vyzvíchnul Pepa Guardiolu, který nič nepreovertinkoval, nic nič nešpekuloval, ide si tu klasiku, no a funguje to. Zázračně, ty vole, Pep Guardiola po troch rokoch. Nič nemení ono to funguje, to je krása. <laughs> Nesnaží se překvapit soupeře, <laughs> ale jednou to funguje, ty je... Ale stále má, stále má šancu překvapit, pozor na to. Jo, jo, jakože, hele. Ať už v semifinále nebo pak ve finále. Má furt ještě prostor dá Bernarda na levýho beka. Mm, alebo Stone se jde do zálohy a pově, a zkusíme tam dneska. Nevím, Dias. Ne Zkusíme tam akého možná. Něco musí přijít, nevím tomu, že ne. Jo, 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 já, já taky doufám, no. Je to něco, je, je, je jo, nějaká, nějaká zajímavost, no. Uvidíme. Každopádně, yes. toto byl uh, první zápas. Ten určitě asi atraktívnější, kvalitnější. No a včera vlastně se odohral zápas AC proti Interu. Já ja jen dodám, že išlo o nějaké 5. nebo 6. ne, piate střetnutí těchto týmov a do tohto momentu vlastně AC proti Interu nikdy neprehralo v evropských súťažiach. Mali tam dve výhry a dvě remízy. Vím, jak to včera dopadlo. Inter, můžeme povedať, totálně zdemolovala AC. Jasným, dominantným způsobem uh, trafil sa uh, nestarnoucí Edin Džeko a tiež nestarnoucí Henrik Mkhitaryan. Vlastne po 11 minútach to bolo 0-2. Mm -hmm. Následne tam bolo nějaké brvno, šance veľké. Ak by Inter vyhrával 0-5 na polčas, nikto by nemohol povedať pol slova, byla tam ještě ta odpískaná a potom následně zrušená penalta. Správně, podle mě, zrušená. Nějaký je na to názor ty? Ty jo, Z toho opakovaného záběru mně to přišlo jako. že naprosto správně zrušená. Hmm. Z toho hlavního záberu mi to zase přišlo jako jasná penalta, protože na ní prostě dal ruku. Ale, jako, ale to toho že... také také ty to Jo, jo to jo. pískali. A, jo, ale sou, souhlasím s tím, že jako. Správně nebyla odpískaná ta penalta, ale myslím mm -hmm. si, že, že, že kdyby ji odpískal, tak by to za mě nebyl jako skandál. Bylo by to za, za mě, mě hodně oka, přísný, ale ne úplně, jako že podle mě už jsme viděli, že odpískali penalty za mnohem větší píčoviny. Jako. Viděli jsme, ale podle mě od toho trendu by se mali odpustit. Jo, já s tím souhlasím že vlastně, naprosto. Že každá určitě. ruka, každá, každý kontakt bude penalta, nebo. Yep. Když začínalo Varko, tak přesně to jsme viděli, že každý kontakt, každá ruka, všechno bylo penálta a těch penál potom se kopalo hrozně veľa. Souhlasím. No to za mňa velmi dobře posúdené a ako se často Varko kritizuje, tak v tomto směru ho musíme pochválit, zareagovali, pozreli se na to, neodpískali. Správné rozhodnutí z mého pohledu. Rigo Ferdinand se například rozčudoval, že za to je jasná penálta. OK. Nevím já jsem byl taky, že ty vole, že... Za mě jako nebyla teda určitě jako jasná, ale a to, jak jsem říkal předtím, abych se opakoval, prostě jenom, že že podle mě jsem viděl věci, že prostě už za horší věci se penaltá jako pískla, za míň jako za menší fauly. Mm -hmm. Protože podle mě jako ono ti to jako rozhodí prostě v tom pohybu, když ono to tam vzal za rameno. Ale bylo to fakt takový jako, že Protože já bych to taky nepískal, no takhle. Mně také, že každý kontek má být penalta prostě. Jo, jo, souhlasím s tím. Logicky no. být fanoušek Interu, chcem penaltu, být fanoušek Jácečka. No jasně. Bych jsem byl na straty, kdyby tu penaltu odpískal, já no. jako neutrální, dá se povedať, by som jasně povedal tak také to penalty asi ne. No, no jo. A hlavně potom, co nepískli Neapoli proti Jácečku, tak jako kdyby no. pes sundal na přeskotník ty vole a nepískl to jako penaltu, tak jako... Takže asi tak. No, Asi potom tohle by byl jako úplný skandál. No. Mm -hmm. Tvoje nějaké zhnoutěné tohto zápasu? Tvoje za mě... Ja, jako jasně takhle. Inter, Inter byl jednoznačně lepší, ukázali, že mají momentálně, asi bych neřekl, že jsou nějak extra dál než AC, podle mě jenom mají výborně načasovanou formu. Jim to prostě dokonale mm -hmm. vyšlo, že teďka mají brutální formu. Skočenky do toho? Ano. Porazili Empoli 3-0, porazili Juventus D0, porazili Lazio 3-1, Dali 6 ku Veroně, porazili AS 20 2 a teraz vyjeli s AC. Těžký los, poradili si s tím dokonale. Jo, jo, souhlasím. No, jako to, to, to se jim povedlo fantasticky. A... Ale říkal bych, že jsou nějak extra dál než AC. Víš, že ne... z pohledu i AC bych z toho nedělal úplně extra jako velkou vědu. Na druhou stranu, prostě v tomhle zápase byli jasně lepší a nevím moc, co by se muselo stát, aby AC šlo dál. Kdo, Koho bych asi vyzdvih, tak je Origi, který ho v tom podcastu o AC, který nevyšel, tak tam byl dost kritizovaný. Ale mm -hmm. mně se Origi líbil jakože suverénně nejvíc celého AC a byl to jediný hráč uh, ze strany AC, který byl schopný jako udělat nějaký rozdíl a nějaký průvan. Jinak to, jsem to byla ze strany pomenout. AC úplná tragédie. Takže jako pokud nebude Leo zdravý, tak jednoznačně musí hrát Origi v základu. A potom, co jsem ho viděl teďka, tak já nechápu, že, že jako nehrál. To vůbec tomu, jako já vím, já, já nekoukám na AC v Lize, takže on to bude mít asi nějaký svoje a. No, já to mám moc no, ale, ale v tomhle zápase, jako Origi ukázal, že v tom AC není ani jeden hráč, kromě Lea, který ale nehrál kvůli zranění, tak není nikdo schopný přejít hráče. Tam nikdo neobejde hráče. A, a Origi to opravdu, je to schopný. Viděli jsme to v zápase s Neapolom, či už v tom ligovém vítězství, nebo při tom ligovém vítězství, alebo pri, potom v té Lige Majstrov, že Liao to tam dokáže potočit, dokáže potočit i výborných stoperov, jako je například Kim In-jae, který je v dobré formě, alebo je prostě bekou, prostě fakt dokáže točit těch hráčů. A toto prostě nikdo nedokázal, Ačka, Ako Brahim to neurobí, Messiáš to neurobí, Uh, Makers tento zkusí, ale neurobí. Mm. Žirut, no sorry, nebude tam driblovat chudák. A uh -huh. keby možno bylo asi nejlepší drible v tomto směru. Ale viděli jsme to, že jako se Inter zatiahol, tak prostě bol tam priestor na to, aby to hráči zkúšeli, nikdo to nedokázal. Až ten Oli, který přišel. A já ja bych ještě možná vyzvil takový psychologický faktor trošku, že Jednak on tam vytvoril Origi tým svojim driblingom tu šancu pre Tonaliho a nějaké nebezpečenstvo. Aha. Ale čo by som ešte videl, že aj on tým dokázal nejako ten dáv strhnúť. Že prostě on ako tam urobil tú kľúčku, vytvoril šancu, tak aj tých fanúšikov trošku tak prebral. Jo. A tá atmosféra sa nejako vybičovala a zrazu som aj ja tak cítil tu šancu, že no, to AC by gól dať mohlo mm som -hmm. Jo, souhlasím úplně, no. Tam dali i tam Aj. i tyčku. Nevím, kdo to dával, ty, tu tyčku. To teďka. nali dával tyčku právě po Origiho. Okay, okay. Takže toto tak nějako strlo ten dál, že ten, přišel ten Origi a urobil tam ten prievan, uh, dokázal tam tých hráčů prostě predriblovať, porobit ich a zrazu to bol taký úplně trošku iný pocit. Samozřejmě vieme, že okrem tej šance si vlastne už následně nič nevytvorilo a vlastne prvýkrát vystřelil na bránu až v 92. minúte. <laughs> ta strla po jo. běgu do středu brány. Jo, za, Jinak... za mě je stejně tahle statistika úplně debilní. Tvoje, prostě, když když trefíš tyčku, tak přece je to brána, že jo. No, dobré, tak. Ale, ale jo, chápu, Oficiálné ale to je úplně nejvíce retardovaná statistika ve fotbale, že když trefíš tyčku, tak to počítá, že střelíš vedle. Mm -hmm. no, Tako, ale, ale, ale jako zase, nechápu jako to, co říkáš, že je pravda, ale jenom ta statistika je úplně, mm -hmm. úplně, úplně nesmyslná, jako no. No a takže toto by jsem chtěl a Já toho origio, že on dokázal udělat nějaký větor. A samozřejmě, aby to nebylo iba o tom, že AC hralo zle, tak treba vyzvihnout Inter Milano. Velmi dobrý výkon mě si získali. Já ja, keď si mám vyberat AC Inter, vyberem si AC, hoci mm -hmm. Milan Šklinar je v Interi mm -hmm. a jako Slovak by som asi mal viacej predjemu, ale čo týka sympatii klubu, tak pro mě AC je blížší jako Inter. Ale mě si týmto zápasem fakt získali a povím prečo. Prvý polčas totálně ac zosměšnili z mého mm. pohledu. To byla fakt jazda a nikdy by som nepovedal, že uvidím stoperskou dvojicu Tomori Kier takto komickou. Mm -hmm. To bylo fakt komické, čo tam oni dva vystrájali. Samozřejmě Calabria Teo tomu vůbec nepridali mm. a nepridala tomu ani šestprudová dělnica v zálohe ac To bylo neuvěřitelné, jaké tam byly diery. a jako doslova až jednoducho vyzeralo, Ako ten inter se dostával těch šancí. To bylo fakt úplně primitivné. To bylo, choď, bež, alebo nakopni to na toho Jacka, alebo prostě bež a prejdeš. Uh -huh. Takže jednak velmi slabé AC, ale třeba vyzměnit i ten výborný inter. A co jsem chcel povedať. V prvom polčase hrali, kombinovali, dávali góly, byli nebezpeční, vytvárali si příležitosti. Fakt hrali velmi dobré. V druhom polčase. Mali tam ještě šancu v úvodě ale už uh -huh. zistili, že OK, vyráme 2-0, stačí nám to. Dokázali přepnout, uh -huh. Že prostě prepli a ono to nebylo urobené tým, že zrazu AZ začal hrať lepší, že keby tak hrali celý zápas, že by vyhrali. Vůbec ne. to uh -huh. bylo právě tým, že ten Inter se uspokojil, šel hrát Brozovič místo na to je defenzivné a začali kontrolovat tu hru a vlastně okrem tej tyčky tu hru Dá se pro malý pod kontrolou. Hmm. To tím si mám jakože velmi získali, jako na, na, pr... na jednu stranu souhlasím, mm -hmm. na druhou stranu, kdyby přidali gol na 3-0, tak už je úplně hotovo i v dvojí zápase. A teď, ano. co bylo jako lepší varianta, no, já nevím, no, podle mě A to už tak asi je přirozeně, tak se začne stáhnout, Jo, jako te... určitě, určitě jenom si říkám, že v tom zápase byly fakt jako jednoznačně lepší ten Inter. A, a, víš, a nakonec to mohlo skončit tam nebýt ty, tyčky toho tonalého, tak to mohlo být 2-1. A 2-1 by po tom průběhu zápasu byla naprostá tragédie. Jako. Ano, ale nic stalo se to. No, je jasně, no. dobré. Stalo se mohlo. Ale přesně to jsem chtěl ještě doplnit, že ono se znělo také, že prvná, že Inter nechce gól, uh -huh. ale zároveň tam bylo jasně vidět ten záměr, že například šel Lukaku místo Jacka uh -huh. v 70. minutě a to byl právě ten moment, kdy se začalo někoho lámať v prospech AC, a za mě, keď Lukaku a miesto Jacka, to je jasný zámer, ich na brejky. rozbehnutý Lukaku i nezastavitelný. To, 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 že to, nevyšlo a že Lukaku tam mal jeden nezmyselný dribling, ktorým potočil celou obranu AC, to bylo, som tak pozeral, že čo tam on ten Lukaku. Yes, tam yes. Potočil asi troch hráčov, si, ty kokos, Lukaku dribler. Lukaku Ale is back. Toto bylo práve opět to pozitívne, čo se často inak aj vyčíta Inzagimu, že nereaguje a tak ďalej, že tu bylo jasne vidieť, že Jacko miesto Lukakua 70 minuta, je 2-0, s tím OK, hráš zabezpečený defenzívy, ale urobíš taký ten ofenzivní krok, dá se povedať, a i když jde hrať ten Devry místo Dimarka a Vigilbecky ti hraje Darmian, což je defenzívne, ale videl som tam aspoň v tom útoku, že zmenu, že tak je ti jasné, že děkom asi toho na brejky moc neuhráš, tak tam dáš toho Lukaku. Jo, souhlasím, no. Čiže toto bolo pre také pozitívne, že áno, že súhlasím, že keby dali na 3 0 že mohli dát futbal, tak by to bylo asi lepší, ale videl jsem tam aspoň taký ten zámer, že ty vole ten Lukaku na breaky, že keď si to spracuje, alebo keď mu to dajú do toho behu, tak ho ta katastrofálna obrana AC -ka fakt nezachytí. Čiže v tomto smere aj tým si ma možno získal ten Inter, že bol tam vidieť nějaký jasný zámer, ktorý mali, že prostě dáme tam toho Lukaku a keď se rozbehne, vieme, že dá gol. Nedal ho, OK, ale nebylo to také, že tak Iggy Džeko dole a dáme hore De, Frija, potom dáme dole Lautara a dáme tam Gagliardiniho, ale tak prostě to bolo stávané, že jo, chápu, A to, chápu, to, myšlám, aj chápu. to poistili tým Brozovičem, ale aj si to nejako poistili v útoku a hrají to na nějakou šancu na Lukaku. A... Takže tým si ma Inter získal a vravím Acečko, no to bol des. Jo, jo, byl jsem taky jako zklamaný, no. Uh, byl taky ale bylo asi dost, že nehrál ten Leo a to, že prostě. já Jak padl gol na 2 tak upřímně pro mě ten zápas skončil. Protože já jsem neměl vůbec žádnou důvěru v to, že AC by to mohlo otočit. Ne? Nemal? vůbec. Já, já jsem vůbec, mál, protože. Já jsem, mál, jsem si říkal, že. Žil... Já jsem si zase říkal, kdo, kdo tam prostě vytvoří gol, nebo víš, jako mně prostě hrozně tam chybí kvalita. A já vím, jsou v semifinále Ligy mistrů, ale mi tam prostě hrozně chybí kvalita. A tu kvalitu ti dokáže dát Leo. Má nevyrovnaný výkon, ale když, se mu, když má den, tak tu kvalitu ti dokáže dát. A on hlavně má ten individuální skill, který je často no, v Ligy důležitý, podle mého názoru. Právě, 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 no. Takže, takže jako já už jsem si říkal taky to, no, tak to je prostě už hotový. A, a, další věc, že já jsem v tom zápasu neměl vůbec emoce, protože mi ve finále jako, jo, přál jsem to víc ACčku, ale ve finále jsem to zase nějak nehrotil, víš, jako, když hrál ta Neapol, tak jsem fakt brutálně fandil Neapoli. Ale to bylo proto, že prostě jsem si říkal, že ty bylo by hustý, že oni prostě ligu vyhráli naposledy za Maradony a prostě byle to vyhráli jak ligu, tak ligu mistrů, jo, by to bylo prostě brutální. Tak proto jsem asi jsem si tak žil nějak ten, ten, neapolský dream a zároveň i jsme koukali na ty oslavy, jak jsme si říkali, to bylo, by hustý prostě na finále mistrů do Neapole. Takže, mm. takže jsem si jako tak nějak už asi vžil do toho neapolského snu a jak už tam nejta Neapol, tak mě možná trošku zmizely, zmizely tam ty emoce. No. Mm, ako to souhlasím, že já jsem to pozeral, já jsem to pozeral u Kamoše v bare, Ako ako sledoval som celý zápas, ale nejako som to tiež neprežíval, že by jo. som teraz vyslovene teraz si išiel, že ten musí vyhrať, alebo ten nemusí. Uh, prostě pozeráš futbal a neriešiš, hej? To je no, také jasný, no. celkom je také pozeranie niekedy aj užívam, pretože väčšinou vždy som na nejakej strane, sice to neprežívam ako ty, ale <laughs> vždycky fandím a som na nějaké strane a chcem, aby ten vyhrál. To mi to bolo také fakt vyslovene, že jedno a hmm. skôr som tak zameriaval na tých hráčov, na to, ako hrajú a ako to dopadne. Chcel by som povedal, že mňa AC hrozně sklamalo. Samozrejme, oni to stále ešte môžu otočiť. Je to 2 je to prvý polčas v úvodzovkách. Môže prísť červená karta. Očekávám, že to bude riadne vybičované v tej odvete. Môže prísť nejaká penálta. Proste niečo sa môže stať. AC môže vyhrať 2-0, keď dokázali dať Neapolu štvorku, prečo by nedali Interu dvojku. Mm -hmm. Ale hodnotíme to teda po prvom kole a po prvom kole musím povedať, že som hrozně sklamaný z výkonu AC. -ka. A že jsem sklamaný tou nekvalitou, ktorú prinesli do semifinále. Jsem takový možno trochu kritický, nevím, že teda jsem tak tam možno nemají rád, ale musím mm -hmm. to povedať, že to bylo fakt nekvalitné z ich strany. Mm -hmm. A tak protože tam jako reálně ta kvalita jako chyběla, že jo, tak on to bylo hrozí, je to, je to prostě daný tím, že ten pavouk byl nalosovaný tak, že... Ta, ta jedna strana, tam byly vlastně jako vyloženě outsideri, že jo. Víš, že jako týmy, které by no byly... No v porovnaní dru... City, a tý Právě, tým, a... na co, co byly týmy na, na druhé straně, že jo. A i Bayern na tak, že jo. prostě Ta druhá strana byla úplně neporovnatelně silnější. Tam byli vlastně všichni favoriti, byli jako na druhé straně, že jo. Mm. Takže dává smysl, že i když je to semifinále, tak se bavíme o nějaké jako nekvalitě, no. Mm. Ale tam jde o to, že vieš aspoň Inter aspoň načasoval tu formu. Mm. a A si, že OK, že možno vieme niekde vzadu v hlave, že Inter na to až tak možno nemá, ale prostě u nich si videl, že jsou taký ako keby, keby tam tak povie, že na zápas, alebo ako je to povedať. Aha, aha, aha. Že prostě si povedal, že OK, tak toto byl výkon, prostě prali toho druhého súpera, tak ako ty si zaslúžil byť v lige majstrov. Samozrejme, keby hrali proti někomu lepšiemu, asi by tak nehrali, ale aspoň si tam videl, že sou připraveni idu si za tým. To AC mi přišlo úplně priposraté. jak to vám povedať také, hm, prostě nekvalitné můstvo, které ani by v semifinále ligy Majstrov. Kdyby jo, jo, to ani, keby jim no. to prostě dali. Já ja vím, je to jeden zápas, ještě přijde odveta, možno a presvedčia. ale z toho, co jsem viděl, to bylo fakt také, že ty vole, chlapci, co my tu vlastně robíme v tom semifinále? <laughs> Hej, že hmm. tam prostě behali tí hráči jako Největší sklábaní za mě Tomori s Kierom. No jasně, to, ale, ale tak na, na ně se to prostě z, z, svalí, že jo? ale není to jenom o nich, to, to stejný střed v říště, to je úplně, podle mě, já bych ne, nevinil jako jenom je dva, podle mě kompletně jo, ale, celý ten tým byl hrozný. Ale když se pozřeš na soupisku ATčka a, a tam nás vidíš Kalabria, je velmi dobrý v této sezóně. Mm -hmm. Vidíš tam toho Maňana, vidíš Tomoriho, Kiera a teď mm Hernandeza, -hmm. tak mm -hmm. si pověš, kurva, tak obrana by být. Jo, Asi to nejlepší, co ne... máme v muzeu. To souhlasím, to, to souhlasím, no. A toto vysloveně nebolo, že to bylo prostě fakt nůž maslom. Takže já ja, ano, nechcem to zhadzovať iba na nich, protože záloha neexistovala, to byla jedna velká diálnica, prečíslovali ich, ani kombinačně to nevychádzalo, prostě nič. Ale obrana, která na papieri vyzerá najsilnejšie, neukázala nič. Samozřejmě, ofenzíva deto. a mm. To bylo aj bez vlastně už jsem skritizoval asi všetko, Je ofenzíva, a defenzíva, je zálohu, mm. ej? Ale Jo, kámo, defenzi... ale tak jako vím si, že co tam ACčko má dělat s hráčima, jako je ty vole Brahim Diaz, který prostě v reál, by střídal i v Bčku Realu, ty vole, mm -hmm. jo. A pak je tam ten Mesiáš, který ještě minulý rok hrál třetí ligu, ty vole. Víš, v jako Vůzovkách že... projecí? Vz... Jo, nevím, jasně. V vozov... v... V... Já vím, v vůzovkách, jo, ale prostě jakože, to... víš, jako že jako hlavní tahou nebo mozek toho týmu měl být ty vole uprostřed je Brahim Diaz. Jako sorry, ale ten Boris když přijde do Realu, tak je třeba 15. možnost na jeho post. Vlastně. Jo, a ten Boris tam jako je v základu a to, je prostě o tom, že my se bavíme, že AC Milan v žádným případě není čtvrtý nejlepší tým za v letošní sezóně na světě. Jo. Ani náhodou, ale jsou v těch top 4 vlize Nebudu asi ani čtvrtý nejlepší v vlastné lidě. No, no, to, no, dokonce. Jako vím, je to i na súťaž. Jo, jo, to... jo, jasně, ale, ale, jakože tam prostě víme, ale, ale tohle prostě může někdy udělat ligamistru a v tom je to podle mě i hezký, že prostě můžou se tam dostat týmy, který si to třeba nezaslouží nebo na to tolik nemají, ale může to napsat prostě hezký příběh a to semifinále je něco, na co AC podle mě bude dlouho vzpomínat. Jednak z toho důvodu, že se podle mě dlouho jako znova nedostanou, ale zároveň i z toho, že ty, byla to vlastně hustá cesta ty už si za deset let nespomeneš to, že Uh, ta cesta byla relativně jednoduchá, že tam nebyl žádný jako v ozvukách, ten top tým, mm -hmm. ale, ale prostě bylo to, bylo to jako semifinálík mistrů, takže je to vlastně úspěch, no. No jasné, no jasné. Sůnasím s tým, jakože třeba to nějak ocení, bylo to pekné všetko, mm. ale vravím, po zápasy zápase to hodnotím ze strany ATK fakt negativně a vravím, očekával by som aspoň Nějakou snahu, bojovnost, alebo niečo. Vím, mm -hmm. Viem, fanúšik AC možno povie, že druhý polčas boli lepší alebo niečo. Za mňa to tak nebolo. Mm -hmm. Za to bylo fakt hlavne tým Interom, ktorý sa s tým asi nejako uspokojil a, zvolil takúto taktiku, že no, to AC prostě. Hoci jsem jim fandil, bol som v nich sklamaný. Takže yes. asi toľko. No. Agri. No a mám tu ještě nějakou tému, která měla být povolena teda na, na hero, ale vlastně z hýra jsme jí vyhodili, protože hero neexistuje dneska. Uh, tak jednak tu mám ty vyjadreně Inzagiho a Pioliho, jak mm -hmm. by si mohl. A já začnu tu poslední tému, kterou tu mám. Uh, Inzaghi je po zápase. Jsem velmi spokojený, první půle byla mimořádná. Mohli jsme dát více než dva góly. Byl to skvělý zápas. Kluci pokryli celé hřiště a pomohli se navzájem. Víme ale, když ještě není nic hotové. Prohlásil Inzaghi v rozhovoru pro Amazon Prime Italia. Máme za sebou už dva vyřazovací dvojzápasy, takže víme, že jsme teprve v poločase. V odvětě budeme mít na své straně fanoušky. Chybí nám jeden krok ke splnění snu a Pioli o zápase. Kluci si uvědomují, že to nebyl výkon ani výsledek, který bychom chtěli. Jsou zklamení, ale vědí, že máme šanci to v odvetě obrátit. Zní to drsně, fakt je, že Inter hrál první poločas lépe a dal dva góly. Milan byl zase lepší ve druhém poločase, ale branku nevstřelil. Inter byl v první půli kvalitnější a efektivnější v koncovce, zatímco my jsme udělali až příliš mnoho chyb na takovýhle úrovni. Do sedmé minuty se Inter ani nedostal do našeho pokutového území, potom skoroval z prvního rohu. Samozřejmě jsme měli být koncentrovanější. Chtěli jsme jiný výsledek, ale musíme pořád věřit, protože jedna situace v odvetě může všechno změnit. V druhé půli jsme měli šance, v odvetě potřebujeme větší kvalitu a agresivnější přístup. Musíme pozvednout tlačku a od začátku hrát podobně jako ve druhé půli zmínil Pioli který minulý rok dovedl ACčku po 11 letech o, k titulu. Cením, cením větu, že prvních 7 se jsem dostal do 16. <laughs> Eko... <laughs> to, to je úplně běžné, že prostě máš 7 minutu o futbale a ty vole už máš 3 šance a tři nějaké situácie v super 16. Na obou stranách, to, to je bežné, fakt. No jest, tak prvních 7 minut se povedlo to tom žádná. Prostě <laughs> neúplně vidíš ten zápas to prostě to minůte, 8x, že a prostě ty v 7 minutě 8 krát už je to 16, a i ten druhý tým, to je veta hodná, taká poterovina by som povedal, prvých 7 minut, ty vole, to někde jen 10 jo. na zápasu, <laughs> prvý 7 minut, to čo je za číslo? <laughs> <laughs> no tak, ty vole, no, ale je plešatý, takže to můžeš to dovolit, plešatý trener, to. že mají to, uh... dobré tlačovky? No, tak prostě jsou chráněný víc. <laughs> cedím, cedím Mateja z backstageu, že to je veta hodná od Fordské univerzity. Ty pičo, ne asi. <laughs> Můžeme vymyslet novou cenu do jo. našej Prv, první roku. <laughs> prvních, se, prvních sedm, sedm minut Pioliho. Cena Pioliho pro nejlepších sedm minut v zápase? Yes, přesně. <laughs> ty ty to je, je úplně prostě, taktiež bychom to dal akože cenu uh, cena tačky Ancu Fatiho. to je tíž, ten exceluje vo vyjadreniach. to toto je hodné toho. Ale však ten, ten už má svou cenu. Já vím, že má, ale že akože Piole by uspel v kategorii. Jo, takhle, chápu, chápu. Yes, mm -hmm. yes, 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 yes. Ty vole, prvých 7 minut byl Inter fakt zlý. No, 83 si nás robili úplnou srandu. <laughs> ale tak začátek důležitý, že jo. Tak a Solskjerovi natalko mi jsem povedal. Tročo, že chceš být pozitivní na silu. Yes, Sedm yes, yes. <laughs> minut. No, a, takže pojďme ještě za ty odvety. Ako to vidíš? Ako vidíš postupujúceho? Ako vidíš možno průběh zápasu? Co se týče AC Inter, tak si myslím, že je rozhodnuto. Je jako, podle hmm. mě AC samozřejmě může vyhrát ten druhý uh, tu odvetu ale nemyslím si, že už postoupí ani, že se dostanou do toho prodloužení. Že Čiže maximálně... třeba že má nejistější místo vo finále z toho semifinále, jako myslím, za, za Real City. Jo, za mě jednoznačně, no. Uh -huh. Uh -huh. Já to vidím rovnako, že za mě Inter. A přiznám se, Inter je taký můj... Já jim to hrozně budem přijat hlavně v tom případě, když postupí City cez ten Real a jo, tyme, Já si právě říkám, že no, když pojedem na to finále ligy mistrů do toho Milána, mm -hmm. tak prostě jaký to bude mít vibe, když bude, když by, kdyby to byl prostě Interreal. A to je jedno, jestli Interreal nebo AC Real. Dobrý vibe. Jo? To nás pohltí, kámo, to nás pohltí. Jo, ok, tak jo, tak jo. Tak jo. Jako, a za řekli, mě by to mnohem si... větší jízda bylo, kdyby to byl Inter proti City. No ale v tom případě, kdyby Inter vyhrál. No jasně, no. <laughs> ale, já právě já berieme... si kreslím ty hezký scénáře. <laughs> my, my, to bereme ze svého pohledu, ale když to bereme z pohledu City uh, Interu, tak jim to je jedno, či porazí Real nebo City v uh, finále. No chápu, jasně, si? jo, jo, chápu, chápu. No. Pro nás to je jiné, ale myslím si, že nás ta atmosféra polky, či to bude Real, nebo to bude City tam, to je jedno. To jo, to je, je real, no. to je asi pravda, to je asi pravda. No. Tak jo, tak radši Real. <laughs> jo, radši Real. To nebudeme so tak real. zle prožívat, když to nevíde. No, ne, asi. A kdyby náhodou tu vás jsme, jsme chtěli vyhrát Real. No, tak si no. povíme, no, tak dobře, tak vyhrál to opět ale je nám to jedno. Yes. Ale no. když to vyhrá City, tak to bude Jo, Já yeah, to, to bude Ale jako se jako... podat, že no. Interu dávám také větší šance na, na vítězstvo proti City, jako mm. No tak to je jako určitě potom co jsme viděli teďka v tom semifinále. <laughs> ale já jsem to hrál i před tým, takže... Jo, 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 ale souhlas, souhlasím s tím, no, vzhledem k tomu, jakou mají formu, co jsme viděli teďka v tom semifinále a finále nebude extra za dlouho, finále prakticky za než měsíc, že jo. Mm -hmm. Takže ten Inter by dával smysl, no, tam mm -hmm. měli by nějakou šanci, asi stejně jako favorit bude z té druhé strany, že jo, ať už bude finále no, jakýkoli, jakýkoliv, ale, ale samozřejmě si pojedeme ten italský sen, že jo. Nie, yes, pojedeme, no, to je jasné. Yes. Pojdeme si italský sen aj v Evropské lige a pojedeme si ho aj v konferenčnej, v podstate v, v každej lige si ideme italský sen. Vesne. My tu si zatvrdíme, tvrdíme, že italská liga nie je kvalitná, ale kalčo je späť. No a čo sa týká ještě uh, ešte poslední témy, ktorú som chcel načať. No. Velkou Veľkou témou začína byť zlatá, zlatá Lopta. No, žádná téma, není vyhraje to Messi. Si srandu. Kámo, vyhrál mistrovství světa. To ní... A jako za mě absolutně nemožný, okay. aby to vyhrál někdo jiný. Dobré, to vravíš podle toho, že víme, jak funguje za No jasně. Já bych mu to nedal, A... jasně, že ne, Jakože, protože jako za ten rok bych, to, bych mu to určitě jako nedal, protože potom jsou tady hráči, kteří si to zaslouží víc, ale vyhraje to, na, na, já jsem si naprosto jistý, že to vyhraje. Co týká nějakých statistik, je to dost podobné, Haaland versus Messi? Mhm. Mm ak se sa samozřejmě budeme bavit o ligových číslech, tak tam je to nějak 56-8, má Haaland Messi má trošku slabší ty čísla, on má nějakých 21, ne 20-19, ale tam ještě ty majstrovství tam musíme připočítat a tak ďalej. Uh -huh. a, že je to tak přibližně rovnaké, co týka tých statistik, ale za mě je to jednoznačně Erling Haaland. Jo, za mě taky. Ha, za mě taky. Jako za, za mě ha, Haaland jedná, je, mě má je, má Na to? Má kámo, ale prostě fur je to ta ale... francouzská liga, to je jedna věc a v lize mistru úplně selhal, když, když uh, se jako mělo v, v Paříži jako něco hrát. A hlavně výkony posledného půl že jako no. Aufrojaký mal čísla, tak prostě na igrisku to nebyl ten Messi s před světa, alebo ten jo. Messi z maestrostí světa. Ale, ale a to za mě zhráva klíčovou úlohu. Kámo, ale Nebo Messi ne, to byl Bonucci nebo byl třetí ve zlatý míče, ty A to bylo za Euro, kámo. Teď si, víš že Žoržiňo byl třetí ve zlatý míče, jo. Mm. Tak si představ co Messi to, to prostě určitě vyhraje, kámo. Toto, jo, a já jsem to chtěl načet právě tím, že jako že to to funguje prostě čistě populisticky, no. Jasně, já jsem to přednačil tým, že koho by si tam viděl ty, jo. lebo já jsem aktuálně jednoznačně tým Haaland, bez rozdělu na to, či vyhrá ligu, či vyhrá FA Cup, či vyhrá ligu hmm. Za individuální výkony, podle mě, jasný Haaland, nebo Messi, no. to má fakt za půl roka. Jo, a hlavně zničil jako Premier League, že jo, to je taky obrovský rozdíl, jestli zničíš Premier League nebo League One. Mm -hmm. Takže jo, já s tím účet jsem bych to taky jemu, ale jsem jako přesvědčený, že to vyhráme, nebo takhle. Hodně by mě překvapilo, kdyby to vyhrál někdo jiný. To by fakt si ty muselo vyhrát treble a Haaland by musel ve finále rozhodnout hetrikem. A i tak bych si říkal, že to bude hodně hodně ty mm -hmm. No, samozřejmě, jaké to ligu mistrov nevyhrají, tak ty šance pro Halanda půjdou dole. No. výrazně dole. Jo. Ale kdyby te... vyhrál tu ligu mistrů, ale to treble, tak tam by somo taky, že no, mohl by mm -hmm. něco. Mm -hmm. Takže napíšte mi do komentára, ako vidíte ten súboj aktuálně. Asi sa môžeme baviť Messi Haaland. Asi mm -hmm. nikoho tretieho do toho nemusíme ťahať. Viem, že Pavlis z komunity vyťahne Enza, ale toho snad preskočíme. On bude taky piaty. Uh, tak napíšte do komentára, ako to vidíte vy. Uh, Messi versus Haaland a jaký na to vplyv bude mať Liga majstrov, po prípade komu by ste to dali, po prípade kto to podle vás vyhrá. No a to je vlastne z dnešného takého mini špeciálu všetko pondelok máme Roskicáno, ak budete na Hero, budete na Discord, bude to tam live. Startujeme v pondělok asi už skôr, to asi možná o pol pětej, to bude možné. Mm -hmm. No a potom vlastně týmový podcast nebude, ale bude vlastně Polygemeistrov podcast, verím tomu, že aj so zástupcami obou táborů, které Mhm. Mm Yes, yes, což už by mělo být jenom klasický, jako dlouhé, minimálně ta dvouhodinovka, co nahráváme vždycky. Že? Tak a dvouhodinovka, nebo přece to bude hlavně o té Ligue mistrů a tak, takže tak nebude to typická trohodinovka podcast, ale mm -hmm. tak dvouhodinovka, myslím si, že by to mohla být. Yes, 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 No, takže tak, takže a zároveň budeme určitě streamovat minimálně uh, City, City Real a co se týče AC, AC Inter. Tak nevím, jestli budeme streamovat, to asi teďka nechcem slibovat, ale minimálně někdo tam určitě koukat bude, protože i když tam nejsme my, tak, tak uh, se prostě na ty zápasy dá koukat, že jo. Akorát tam nejsme, nejsme třeba my, ale stoprocentně si ty real odvetu budeme budeme streamovat i, i já s Belkem a celá Discord komunita. Takže budeme rádi, vy, co jste na Hero, se tam taky připojíte na Discord a vy, co ještě nejste na Hero, tak se připojíte na Hero a koukejte s náma taky na, na City Real. Je to tak? Je to tak. Takže děkujem všem, kdo jste koukali. Tentokrát krátký speciál a příští týden v pondělí se na vás těšíme už u klasického rozkecána. Tak hezký víkend a zatím ahoj. Čau tě.